No, nemyslím, no, ale tak máme to jedno. Jo, Taky máme své jedničky. my jsme jedničky No, z jo, tak jedničky. jsme. Mám totiž, že mám pocit, že už se tím nějaká jiná jednička, aby jsem Aha, řekla, že jsou to jedničky. možná z druhého stupně. No, že to jsou to jedničky. Jo. Aha.